Hezké odpoledne. Já vás všechny vítám na dnešním rodináři a jenom se na začátek zeptám, slyšíte mě všichni? Stačí jenom kývnout nebo jo? Takže super, zapnuté kamery pokyvují, tak to jsem ráda. Takže ještě jednou hezké odpoledne. Já do dnešního rodináře na krásné téma, jak být dobrá máma, jsem si pozvala psycholožku a terapeutku Veroniku Novotnou. Dobrý den, Veroniko. Tak, dobrý den, moc vás vítám všechny. A ještě než vám předám slovo, tak já bych jenom zopakovala pro ty, kteří jsou připojeni poprvé, pár technických údajů. Připomenu, že klidně můžete mít všichni puštěné kamery, protože to nějak neohrozí kvalitu přenosu. Co se týče mikrofonu, tak automaticky, když se připojíte, tak jste nastaveni s tím, že ho máte vypnutý, ale když si kliknete na ikonku mikrofonu, klidně můžete vznést dotaz nebo se zapojit případně do diskuze. Takže mikrofony nejsou zablokované a je možný se klidně účastnit diskuze. Co se týče těch dotazů, když už jsme u toho, tak určitě můžete využívat i chat, který je v obrazovce, je to taková bublinka vpravo v rohu. Já bych tam za chviličku do chatu nasdílela odkaz pro ty z vás, které budou potřebovat potvrzení, buď pro zaměstnavatele nebo za jinými účely. A poprosím vás, pokud byste vlastně přes ten chat a před ten odkaz se přihlásili a vyplnili tam potřebné údaje. A potom my vám během příštího týdne potvrzení zasleme na uvedenou e-mailovou adresu. Tak a to je asi za mě z té technické stránky všechno, takže já už bych si teď asi dovolila předat slovo Veronice Novotné, no a poprosila bych ji o to, jestli by nám dokázala v dnešním rodináři říct, co dělat pro to, abychom byli dobré mámy. Takže máte slovo. Děkuju. Dobrý den, já vás všechny ještě jednou moc vítám. Tak já jsem Veronika Novotná, jsem psycholožka, terapeutka. Moc si vážím toho, že jste si udělali čas tady s náma pobejt, ať už jste rodiče nebo jste nerodiče, ale z nějakého důvodu vás tohleto téma zajímá. Budu klidně ráda, až budu povídat klidně, když si pak zapnete mikrofon nebo se třeba přihlásíte a chtěli byste mě nějak doplnit, tak budu klidně ráda, když nebudu povídat jenom já, ale když se nám rozvine nějaká diskuze nebo když se budete chtít rovnou na něco zeptat, tak nemusíte klidně čekat na konec, pak proto taky bude prostor, ale klidně mi do toho vstupujte a budu ráda, když to bude nějaká taková spolupráce naše. Já vám nasdílím prezentaci, kterou jsem si k tomu připravila. Většinu toho, co v té prezentaci bude, tak i nějak povím, abyste i věděli vy, co třeba nemáte úplně kapacitu u toho sedět a koukat do toho. Musíte k tomu dělat nějaké svoje povinnosti, tak to úplně chápu, ale nasdílím ji i pro ty, kdo by chtěli se podívat. Tak mi dejte chvilinku. Doufám, že se nám to povede a že nás nebudou zdržovat nějaký technické problémy. Vidíte ji teďko všichni? Jo? Prima. Tak jo, vidím. Jo. Je tam už úvodní slide. Jo, prima. Tak jo, tak já bych nějak v tomhletom úvodním slajdu chtěla nějak pozdílet i to, co mě vlastně motivovalo k tomu zaměřit se na tohleto téma. Byly to ať nějak moje vlastní zkušenosti ohledně toho být rodičem, ale byly to vlastně i ženy, nebo byly to hlavně ženy, se kterými v terapii pracuju a kde se nějak často spolu koukáme na to, jak být v té roli mámy dobře, aby jsme se v tom my dobře cítili. Taky sleduju, že se nějak víc a víc objevují diskuze nebo články na téma, nebo spoustu knížek. Dneska je opravdu tolik zdrojů, kde můžeme čerpat. Myslím, že to často fakt může být zahlcující. A různě v těch diskuzích nebo se ženama bavíme na téma, hele, udělala jsem tohle a tohle, jak by to udělali druzí, je to normální, neměla jsem se zachovat jinak. Dobrý den, já vítám i nově příchozí. Nebude to mít nějaký vliv vlastně na to moje dítě, netraumatizovala jsem ho, jak byste to řešili vy? Jo, a vlastně
to, na co se nějak společně koukáme potom v terapii, tak je to, že je dobrý si uvědomit, že nějaký všeobecně platný návod, jak to dělat dobře nebo nedělat dobře, neexistuje. Že mně vlastně přijde nějak hrozně dobrý hledat to, jak je v tom dobře mně osobně. A je úplně jasný, že každá z nás, ať už máma nebo táta, si někdy klade otázku, jako dělám to dobře, jsem dobrou mámou, ale jak fakt myslím, že pokud těch pochybností je potom hodně, že je to zatěžující, je to zahlcující a pak to ovlivňuje celý ten systém. Tak to je vlastně to, na co bych chtěla, abychom se dneska společně podívali. Aby jsme nějak pochopili, co se s náma děje v těch situacích, kdy ty nároky na sebe máme možná větší, než jakou máme třeba zrovna kapacitu, proč k tomu dochází a co nějak můžeme udělat pro sebe, aby nám v té roli bylo co nejlíp. Možná nějak sejmout i z nás všech nějaký tlak z nějakého neustálého sebehodnocení, sebekritiky z toho, jestli to děláme nebo neděláme dobře. Takže to možná bude dneska spíš než o nějakých všeobecně platných tvrzeních o tom, co znamená nebo neznamená být nebo nebejt dobrá máma, ale spíš o nějakých třeba zážitcích sdílených, který já vidím kolem sebe, nebo který byste i rádi nějak sdíleli vy. To mě moc zajímá. Tak jo? Tak. Já jsem tady dala dohromady takový nějaký tvrzení, který jsem pozbírala kolem sebe a který nějak vnímám teďko, jak se vlastně o roli mámy, nějaký ideální představy mámy uvažuje. Co mi přijde dobrý, tak nebrat to nějak fatálně. Je jasný, že každá v tom si najdete nějaký odrážky, které s váma nějak souznějí a potom něco, co zkrátka fakt vidíte jinak. Ale je to nějak to, co kolem sebe slyším, to, co kolem sebe vidím. Co mi přijde hezký, jak nad tím uvažovat, že to je nějaký pohled dneska. Že možná, kdybychom si tady tohle promítli za 10-15 let, že by nám to možná přišlo vtipný, protože ta doba se fakt ohledně té výchovy hodně posouvá. A stejně taky, kdyby tohleto četli tady naše babičky, možná i maminky, tak to zase bude jinak, jo? Tak zase ta představa byla vlastně úplně jiná. A nějak to odráží, co se zrovna aktuálně ve společnosti děje a nad čím se uvažuje. Ještě než tady ty odrážky přečtu, pro ty, co třeba to nemáte úplně před sebou, tak abyste věděli, o čem povídáme, tak si myslím, že to, co je dobrý nějak vlastně tomu říct, že fakt máme na sebe tendenci být hodně přísný. V tom rodičovství a dávat si nějaký vysoký cíle. Já přečtu něco, co jsem tady napsala, jo, že chceme v té roli mámy být neustále dobře naladěná, usměvavá, chceme všechno řešit v klidu a v pohodě, nekřičet na děti, dělat vždycky dobrý program, který ty děti bude bavit, starat se o něco, nejlíp to půjde, pít domácí chleba, zvládat domácnost, možná do toho někdy pracovat, dělat si čas sama pro sebe, jo, a tak dále, a tak dále. Někdy takový maminky, který mají čerstvý miminka, tak takový to jako hlavně kojit, to je to nejlepší, co pro to dítě můžeš udělat. Ono to pak nejde, ta maminka z toho má fakt výčitky svědomí, co teda udělala špatně. Nebo být hlavně kontaktní máma, nosit to dítě a tak dále, a tak dále. A mám pocit, že je dobrý si uvědomit, že tohle to fakt nezvládne ani super žena. Že to je fakt nějaký úplně ideální předobraz, za kterým se často vlastně možná ženeme. A to je potom to, co nás v tom jako všeobecně nějak brzdí. A že to rodičovství je taková nejtěžší práce právě proto, že ten výsledek je vždycky nějak nejistý. Jo, a že ten přesný návod na to, jak to udělat správně, prostě nemáme. A to vlastně může hodně přinášet nějakou frustraci z toho celého. Jo, že když chceme uvařit, tak ten přesný návod máme, aby jsme dostali ten výsledek, který pro nás všechny bude pravděpodobně víceméně podobný, ale s těma dětma nebo u té výchovy to takhle neplatí. No a pod vlivem toho tlaku, který si na sebe někdy takhle
žijeme takový byč, jaký bychom měli být, tak se pak s náma děje spoustu věcí. A to, co se taky třeba děje, je, že i ztrácíme nějakou autenticitu v tom nějak bejt, autenticitu s těma dětma. Je to potom proto, že vlastně nějak chceme, ať už my, nebo chceme i to dítě napasovat do nějaký takovýhle nereálního ideálu a pak vlastně nějak třeba nereagujeme na to, co je zrovna aktuální pro mě, jakou mám zrovna potřebu. Neslyším nějak to, že jsem unavená, protože jsem si udělala ty dobrý plány. Neslyším, že to moje dítě by to dneska potřebovalo asi jinak. Ale jedu podle podle nějaký téhle mý ideální představy, kterou jsem si udělala. A to, co je jasný, ale ne vždycky jsme na to schopni nějak nahlídnout, je to, že ta realita potom vypadá úplně jinak. Jsem tady vypsala nějakých pár situací, jak se tenhle ten ideál od toho reálného života často hodně liší. Jo? A teď jsme si ukázali nějakou tu ideální představu, jak jsme si to možná nějak naplánovali, jak jsme si to představovali, ale ty reální situace vypadají úplně jinak. A je to úplně běžný a fakt se to děje úplně každému z nás, byť to třeba nemusí být vidět. Jo, to znamená, že z té mamince narodí to první miminko a fakt do té doby, než se to dělo, tak si to neuměla představit. Najednou neví, kde jí hlava stojí, řeší to, že je nevyspalá, že je unavená. Možná do toho má nějaký starší děti, na který najednou nemá tolik času, kolik si představovala, kolik by chtěla. A to způsobuje potom nějaký stres, protože to není podle té představy, kterou jsem si dopředu vymyslela. A pak samozřejmě na základě toho, že jsem unavená, že jsem nějak přetížená, tak občas křičím, pak si to třeba vyčítám. Možná taky nějaký pocity, že to miminko nově příchozí nabouralo už nějaký životní rytmus, na který jste byla zvyklá, vztah s partnerem, můžete se častěji hádat. Můžete se hádat před dětma, což jste předtím řekla, že nikdy dělat nebudete, hádat se s partnerem před dětma, pak řešíte, jak vlastně s těma dětma komunikovat anebo nekomunikovat. Často se stane, že v prvních letech třeba ani s partnerem nespíte vedle sebe, nemáte hlídání, máte pocit, že to fakt nějak nezvládáte. Nebo když do toho pracujete, tak jo, máte fakt hodně náročný den v práci, řešíte spoustu věcí, pak jdete vyzvednout ty děti ze školy, ze školky, musíte obstarat tu domácnost a to jediný, po čem toužíte potom, je mít večer klid a ticho, což samozřejmě nemáte. Jo. Určitě byste vymysleli spoustu dalších situací, které jsme všichni v nějaký míře zažili. A co se pak většinou v těch těžších momentech s náma děje, je, že se za tyhle ty situace máme tendence obviňovat, snižovat sami sebe, nebo fakt se strachovat nad tím, jestli jsem normální, nebo jestli to moje dítě je normální, že se takhle chová. Jak se obviňovat za to, že za to můžu já, za tyhle ty problémy, že jsem asi něco udělala špatně, že se možná tomu svýmu dítěti tolik nevěnu a proto se tohleto všechno děje. Nebo že něco podceňuju a jak tím negativně ovlivním ten jeho budoucí vývoj. Zkrátka to, co se pak někdy může dít, tak nějaký velký zahlcující pocity viny. Jo? Je dobrý nějak si říct, že nějaký pocity viny nebo nějakého určitého selhání, že ty jsou naprosto normální. Všichni je máme, ale je důležitý s nima umět pracovat, nějak na ně nahlídnout a pochopit, že fakt v každé chvíli, a já tomu věřím, že v každé chvíli děláme to nejlepší, co zrovna můžeme. Co zrovna můžeme ve své kapacitě a ve svých podmínkách. Jo? A je dobrý se na ty pocity viny nekoukat primárně jako na nepřítele, byť jsou hrozně nepříjemný a nikdo je nechceme mít, ale že nemusí být primárně jenom špatný,
ale že můžou být nějakým i dobrým takovým pomocníkem nebo ukazatelem, zdrojem k zamyšlení se, nějaký sebereflexy. Jo? Jakmile nějaký takovýhle pocity přijdou, tak fakt se zkusme zastavit a nějak se ptát sami sebe, hele, kde se to bere? Co je tenhle ten vnitřní hlas, který teďko má na mě vyšší nároky, než já jsem schopná zvládnout. Je to můj vnitřní hlas, nebo mohla bych, to je takový dobrý manévr, si zkusit říct, jestli ten svůj vnitřní hlas bych mohla obsadit i někým jiným. Kdo by to byl? Kdo se nám to takhle až dovnitř dostal, že k nám opravdu v tom dennodenním životě může takhle nějak vnitřně promlouvat. Že jakmile těch pocitů viny je moc, tak je jasný, že nám to nemůže dobře sloužit. Pokud se rozvinou hodně, jako by nás úplně zahltějí ten náš životní prostor, tak nás pak ovlivňují ve všech úrovních. Jo? Ovlivňují nás na úrovni myšlení, to znamená, že se pak děje takový to, tyjo, hele, neměla bych teďko dělat něco jiného namísto tohohle. Je to dost, co teďko dělám, neměla bych dělat víc. Ovlivňují nás na úrovni chování, to znamená, že pak nějak jednáme proti svým potřebám. Reálně to vypadá třeba tak, že naše dítě usne, nám se taky strašně chce spát, jsme strašně unavený, ale nějak tam vlastně to, co je silnější, tak jsou nějaký takový ty měla bych pocity. Měla bych radši uklidit, měla bych teďko pracovat, když na to mám konečně čas, neměla bych si číst, zacvičit si a tak dále a tak dále. Tam určitě každá máme spoustu věcí, co bychom vymysleli. No a ovlivňují taky pak i nějakou vazbu nebo komunikaci s naším dítětem. Můžou potom, když je toho fakt hodně a trvá to dlouho vést, tak to může vést k úzkostem, případně až k depresím. A k čemu to taky může vést, a to je zajímavý. Pokud máme nějaký pocity, že vlastně nedělám dost, tak to pak v nějakých vlnách může docházet i k nějakému zahlcujícímu chování matky k tomu dítěti. To znamená, že se ty pocity viny nějak snažíme vykompenzovat a nějakým způsobem to dítě přetěžujeme. To znamená, mám pocit, že jsem teďko třeba nebyla jeden den doma, mám za to výčitky svědomí a tak bych pak měla pro své dítě vymyslet dostatečně zábavný program, abych to nahradila. Nebo nějaký pocity, výčitky svědomí, že jsem si třeba dovolila jít po nějaký době do práce. To se pak může propisovat, že třeba tomu dítěti zařídím strašně moc aktivit, kroužků. To jsou takový ty děti, které každý den mají ty 2 kroužky a musí mít pohyb a průpravu hudební a chodí na angličtinu a tak dále. Jo. A mně se moc líbí, v knížce Dost dobří rodiče mluví Petra Škrlíková a Lenka Lacinová o tom, že ale i nějaký opačný přesvědčení o tom, že jenom já jsem dokonalý rodič a jenom já mám recept na tu svoji jedinou a bezchybnou výchovu, taky může napáchat nějaký škody a komplikace. Že nás to vlastně může pak uzavřít do nějaký vlastní jediný představy o tom, jak to dělat a do nějaké izolace a vlastně neotevřenosti nějakým dalším možnostem. Tak i to potom může mít nějaký takovejhle protipol té jedné strany mince. Tak, já jsem další slide nazvala, nebo ráda bych se podívala na to, proč si vlastně myslíme, že selháváme. Kde se to bere. Žijeme v době, která je hodně hektická a vytváří to spoustu nároků na nás ve všech ohledech, nejenom v rodičovství. A je jasný, že taky co člověk, to názor, dneska je opravdu spoustu přístupů k výchově, ze kterých si můžeme vybírat, co s námi nějak rezonuje a co ne. Ale taky se v tom můžeme pěkně a dobře ztratit. A samozřejmě tomu pak přispívají sociální sítě, kde často vidíme šťastný rodiče s dětma,
o tom, co všechno dělají a nedělají. Často to vypadá jako taková reklama na šťastný rodičovství a my si můžeme říkat, tyjo, v ostatním to tak hezky jde a já se v tom vlastně tak nějak plácám. Pak je spoustu internetových diskuzí, kde se dočteme o tom, co všechno je správně a co je špatně. Jo? Mnohdy nějaký takový černobílý názory o tom, jak to dělat, jak to nedělat. Což pak může být k nějakému srovnávání, co už umějí ostatní děti a co ty moje třeba nezvládnou, nebo jak to vlastně zvládá tady sousedka od vedle a jak to, že ona je věčně usměvavá, i když má 3 děti a pro mě to je tak náročný, když mám jenom jedno, já si přece nemám na co stěžovat. Mnohdy taky vycházíme z nějakých zažitých vzorců chování našich rodičů. Rodiče nebo prarodiče nám rádi připomenou, jak to dělali oni. Že za ně to bylo všechno jinak, že v jejich době děti už v roce chodily na nočník, protože se plenky praly a bylo to tak potřeba, taky to šlo. Nebo děti spaly sami v postýlce, chodili mnohem dřív, protože se používaly chodítka a tak dále. Jo? Různý názory, co jsme si kdo vyslechnul. A co nás pak taky brzdí, je nějaké naše přesvědčení. Přesvědčení, nebo nějaký, jak jsem říkala, ty biče, který jsme si na sebe upletli, takový to, no takováhle já určitě nebudu. Jo? Což si často máme takovou představu ideální ještě předtím, než se rodičema stanem. A na základě toho si pak nařídíme spoustu přikázání, a pravidel, který chceme aplikovat hnedka úplně od začátku. Hlavně, aby nám něco neuteklo a abych to dělala tak, jak jsem si řekla. Abych se stála třeba za tím slovem. A teď tam, jo, určitě byste každá vymyslela, co jste měli za nějaké svoje představy. Napadá mě, nebudu ta máma v těch teplákách, budu o sebe pečovat, nenechám se živit, budu dál pracovat. To, že jsem máma, mi nenabourá můj život, který jsem žila doteďka. Nechci, aby si o mě moji kamarádi mysleli, že už mi nemůžou dát vědět, že někam jdou, protože mají představu, že já každý večer jenom uspávám. Mojí hlavní pracovní náplní se určitě nestane jenom hraní a řešení úklidu a praní a toho, co budu vařit. Budu se dál vzdělávat, nesmím zakrnět, nepřiberu, budu o sebe dál pečovat a tak dále a tak dále. Jo? Klidně, pokud mě chcete některá doplnit, jsem s tím. Jo? Ráda to uslyším. No a všechny tyhle ty představy pak samozřejmě způsobují velký tlak. Velký tlak, který nás zahlcuje, můžeme se potom, pokud to ne vždycky jde tak, jak si takhle představujeme, tak se cítíme beznadějně, frustrovaně, jsme naštvaný, možná na střídačku smutný nebo zklamaný. Jsme neschopní, říkáme si, že jsme neschopní, že to nezvládáme. Ale co nás taky ovlivňuje, a na to je dobrý myslet, a je to často téma v terapii, koukáme se na to společně, jsou výchozí podmínky, ze kterých vycházíme. Naše výchova a zejména pak to bývá těžký tam, kde ta výchova byla taková, jak tomu říkáme, výkonová. Kde tou velkou hodnotou, často jedinou hodnotou, byl třeba výkon. A si představte, že to je ta holčička, která od malička byla vedená podávat ty výkony, dokazovat světu a ve třídě, že je ta nejlepší, že za něco stojí. A nějak se vlastně naučí tu svoji hodnotu odvozovat od toho, ne kým je, nebo co je, ale od toho, co dělá. Od nějakých vnějších předem nastavených měřítek, které musí být splněný. A není to jedno měřítko, je jich spoustu. Je to takový to, že mít samý jedničky a
mít koníčky, být v nich dobrá, potom získat titul, mít dobře placenou práci, být reprezentativní. A tohle to všechno potom definuje to, kým jsem, a nějakou prioritou v tom životě se stává nadstandardní výkon, výdrž, umění, sebeprezentace, prodat všechno to, na co jsem dřela. No a teďko ze dne na den se stanu mámou a tohle to všechno, co mě definovalo a v čem jsem byla dobrá, tak najednou to nepotřebuju. Najednou bych to měla všechno zavřít do skříně a vytáhnout nějaký jiný arzenál vlastností a schopností, který po mně do té doby možná nikdo nechtěl. Nebo jsem je nějak nepěstovala, protože jsem je nepotřebovala. Jo, teď mluvím o trpělivosti, o láskyplnosti k sobě nebo k druhému. A to je velký náraz, protože najednou všechny ty schopnosti, ten výkon, to najednou nepotřebuju, ale najednou potřebuju zpomalit a být nějak přítomná. A teď co s tím, že jo? Kde to vzít? A já teď neříkám, že celá orientace na výkon je špatně, jo? Jenomže chci tím říct, že pokud je pouze na výkon, tak nám neprospívá. A často se potom v tom mateřství hodně projevuje. A fakt to pak vede k nějakým úzkostem a hledání hodně nějakého svého místa v tom mateřství. Což pak ve výsledku může mít nějaký psychosomatický symptomy. Fakt to bere sílu a zdraví. A taky sebevědomí. Jo? A to, co taky způsobuje, myslím, že docela velký nárok, tak je nějaký, já jsem to nazvala takový kult mateřství, tady u nás, o kterém mluvíme. A byť se doba mění, tak ale v naší české kultuře furt nějak ten kult mateřství přetrvává. Jsou to často spojený nároky na ty maminky, na ty ženy, být hlavně maminkou. Jo, být hlavně maminkou, ale vedle toho taky se starat o tu domácnost, být hospodyně, být manželka, potažmo partnerka, být kamarádka. V dnešní době to často i pracující žena. A teď to všechno zvládat s úsměvem a co nejlíp. Ale když si uvědomíme, že dnešní průměrný věk žen v České republice, kdy mají první miminko, tak je přibližně 28,5 roku. A jsou to ženy, které do té doby dlouho studovaly, potom každý den pracovaly, měli bohatý sociální život, měli své koníčky a zaměřovali se hlavně sami na sebe a teď najednou je to všechno jinak. Jo? A takže nějak není divu, že se možná můžou dostavovat nějaký pocity toho, že v mateřství možná něco chybí. A je to fakt pochopitelný. Protože to je velká změna. A je dobrý si uvědomit, že v Česku máme fakt nejdelší dovolenou rodičovskou. Dovolenou, já to nerada nazývám dovolená, ale jmenuje se to tak teďko použijeme tohle. Ale máme to nejdelší v Evropě. A ten tlak na ženu je fakt velký. V ostatních zemích, zejména směrem na západ, je ten přístup úplně opačný. Je tam nějaký důraz na to, aby se to dítě brzo socializovalo v kolektivu, tam důraz na nějakou určitou autonomii, teda samostatnost ve vztahu toho dítěte a rodiče. A fakt tam jsou na to vyškolení lidi, kteří té výchově rozumějí, jsou vlastně fakt hodně přísné podmínky těch pečovatelek, potažmo pečovatelů, který jsou na to vybíraný. A já teď nezastávám ani jeden z těch názorů, neříkám, co je a co není dobře, ale je dobrý si tohleto uvědomit. Že i z toho pak můžou plynout nějaký ty pocity nenaplnění a pak z toho potažmo ty výčitky svědomí, o kterých jsme se bavili.
Moc hezky o tom mluví psychiatrička Alexandra Sachs. Ano, někdo se nám tam ozývá? Ne, tak možná to jsem jenom někdo měl zapnutý mikrofon. Ale přesto, kdybyste se některá nebo některý chtěl ozvat, tak určitě ta možnost je. Budu za to ráda. Ale psychiatrička Alexandra Sachs, tak ta se zabývá reprodukcí a hodně právě mluví o tom přechodu k mateřství. A moc se mi líbí, že ona ten proces připodobňuje k adolescenci. Jo? A z jednoduchého důvodu, protože ono to má hodně společného. Popisuje to jako období, kdy nějak postupně vzniká nová identita té ženy. Je to podobné, jako když dospíváme. Protože k těm změnám dochází na úrovni jak těla, tak hormonů, prožívání, ale i přemýšlení. A mluví o tom proto, aby vysvětlila, že aby zdůraznila, že nevyrovnaná máma není nemocná, ani nějak narušená. Stejně tak jako dospívající, když je nějak rozhozený, nevyrovnaný, tak taky není nemocný nebo narušený. Je to zkrátka úplně přirozený. Ona, když popisuje to rozpoložení, do kterého se ta čerstvá maminka dostává, tak mluví o rozpoložení, který probíhá, jak jsem říkala, na všech úrovních, tělo, mysl a prožívání. A mluví o takovém konceptu tlaku a tahu. Samozřejmě v tom hraje roli oxytocin, který se po porodu vyplaví do těla a potom se udržuje tím, jak ta maminka má to miminko u sebe. A to taky mimo jiné způsobuje to, že ta máma má najednou úplně zúženou pozornost jenom na to miminko a nějak se stává středobodem toho jejího světa. A takže ta žena je tak jakoby vtlačená do té nové role, ale současně si uvědomuje i ty svoje ostatní role a ty části identity, které teďko v tom životním poli jsou tak zastíněný, ale ke kterým to po nějaké době přirozeně táhne. Jo? Já si to vždycky s klientkama si to představujem, když si představíte svoje životní pole, jako takový velký kruh, a do toho byste udělali takový menší kolečka třeba, který byste si nějak nazvali. A tam byste si napsali všechny role, které nějak pociťujete, že máte ve svém životě, ať už to je dcera, matka, psycholožka, tanečnice, manželka, jo, a teď každá byste si tam napsala to svoje, tak to, co se vlastně děje, když se stáváme maminkou, tak je, že ta role té maminky jako by se nafoukla do toho celého životního prostoru. Vlastně najednou tam fakt není prostor pro ty další. Ono se to postupem času zase smrskává. To je to, co jsem říkala, jo? Že to pak zase tu ženu, tu maminku nějak přirozeně táhne i k těm ostatním oblastem, který měla dřív. Nehledě na to, že o tu její pozornost bojuje taky její partner, přátelé, širší rodina, její koníčky, nebo to, co prostě dělala všechno předtím. A samozřejmě pak tam jsou taky nějaký základní biologické potřeby, potřeba spánku, potřeba jídla, být chvilku sama, dojít si na záchod, potřeba sexu. Jo, všechno tohle to tam hraje roli. A teď to je ten tlak, jo. A teď se děje takováhle emocionální přetahovaná, která fakt může způsobovat tlak. A nějaký prožívání pocitu nespokojenosti, nezvládání. A teď uprostřed takovýhle přetlačovaný, jako žijte normálně, šťastně a spokojeně. Jo? Tak nějak je dobrý si uvědomit, že tato ambivalence je normální. Je normální vzhledem k tomu, že se to děje na úrovni těla a hormonů a není to nic, za co by se žena měla stydět nebo kvůli čemu by měla zažívat pocity selhání a osamocení.
To, že si to uvědomíme, tak samozřejmě celý ten problém nevyřeší, ale určitě to pomůže. Určitě to pomůže. A co potom nějak může pomoct taky s integrací té naší nové role, je nějaký sociální kontext, ve kterém žijeme. A tady je dobrý si uvědomit, že stres jako takovej není špatný, ale je v něm potřeba, abychom ho dobře dokázali prožít a projít, tak je potřeba být na to dostatečně podpořená. Já tomu vždycky říkám, být tak, když byste si to představili, tak být v tom stresu nějak dobře vypodložená a obložená takovýma polštářema, aby ten náraz nebyl tak velký. A to je dobrý si uvědomit, jak sama k sobě, ve vztahu sama k sobě, tak ale i ve vztahu k těm dětem. Jo? Teď jsem nedávno byla na takový moc hezký přednášce, kde se povídalo o tom, jaký je rozdíl mezi tím, když dítě zažije trauma, který potom má následek nebo ovlivní jeho budoucí vývoj, anebo drama, který je nějaký aktuální stres, kterým ale to dítě může projít dobře, bez toho, aby to na něj mělo právě nějaký traumatický, aby to neslo potom nějaký traumatický vývoj. A tam právě přesně moc hezky mluvili o to, že hrozně záleží, že nezáleží ani na tom, jak těžkou tu situaci to dítě zažije, ale že právě záleží na tom, jak je dobře podpořený v té situaci. Že pokud je dobře podpořený a je dobře zasazený v tom sociálním kontextu, má ty dobrý vztahy, který ho nějak dobře dokážou podpořit, nechají ho to prožít, to je moc důležitý. Nechají ho to prožít, nechají ho třeba odtruchlit to, že ztratil jednoho rodiče, tak to fakt nemusí být trauma, který potom ho ovlivní do budoucna, ale je to nějaký aktuální stres, který se dá dobře zvládnout. Jo? Tak mějte to na paměti, stres jako takový špatný není, ale je potřeba si tam fakt udělat ty dobrý polštáře kolem sebe, ty podpory. A teď se dostaneme k tomu stěžejnímu, na co možná všichni tak nějak čekáte, že tohle je všechno sice pěkný, ale jak v tom dosáhnout nějaký dobrý rovnováhy. Jo? Aby ta maminka nebo ten rodič v tom byl spokojený. Určitě všichni znáte takový to krásný klišé, šťastná máma rovná se šťastný dítě, anebo takový ty super rady, hlavně hodně spí a dobře jes, to je základ. No a teď teda jak to udělat, jo? Já taky nevím. Ale spíš jsem dala dohromady nějaký body, které můžou být nějakým dobrým zdrojem. A myslím, že je dobrý najít nějaký kompromis nebo rovnováhu, jak v tom být spokojená. A je vlastně jako v pohodě, že nejsme spokojení vždycky, ale je nějak důležitý, abychom byli aspoň z té větší části spokojení. No, často narážíme, myslím, na takový to měla bych. Jo? To je nějak kolikrát silnější než my. A pak se hrozně snadno stává, že přeslechneme to, o co si říká moje tělo a jdeme nějak za ty vlastní hranice toho, že si teda nedovolíme odpočinout a uklízím a vařím a musím udělat támhleto a tohleto. Ale když byste se fakt tu chvíli, kdy je nějak ten kolotoč hodně roztočený, tak kdybyste se zastavili a fakt se sami sebe upřímně zeptali, hele, je tohle teďko opravdu potřeba? Musím to udělat teď? A musím to udělat jenom já? Není tady někdo, kdo by to třeba kdo by mi s tím mohl pomoct? Nebo si klidně fakt sama se sebou sednout a říct si, jaký jsou moje představy o tom, jaká bych chtěla být máma, nebo o tom mateřství. Jsou vůbec reální? Jsou reální s tím mým životním kontextem, ve kterém se nacházím? Takže já nějak vlastně jako cíl nějak považuji to, abychom se přijmuli. Přijmuli sami sebe v tom reálném životě a v reálném kontextu a podmínkách, ve kterém se nacházíme a našli v tom nějakou
nějaký dobrý, reálný kompromis, který jsme schopní zvládnout. A nějak si přiznat, že jo, jako jsem máma, s tím, se vším tím dobrým, co mi jde, ale i s tím, co mi třeba moc nejde. S mýma silnýma i slabýma stránkama, jo. Vím, že umím dát nějakou dobrou emocionální podporu, ale vím, že mi nejde si celý den hrát, s tím nějak bojuju. A je to v pořádku, jo. První bod, který s tím souvisí, tak bych nějak chtěla vlastně tady zdůraznit, že mi přijde důležitý v tom být sama k sobě upřímná. Jo, nebát se přiznat, že mě něco trápí nebo že v něčem vnímám problém. A zkusit se zamyslet, co bych chtěla, potažmo mohla udělat pro to, aby se to změnilo. Aby to mohlo být jinak. Myslím, že už jenom samo to uvědomění, že hele, jsem teď nějak jako víc ve stresu, jsem víc unavená, že to pomáhá s odstupem a s nějakým jiným pohledem na celou tu situaci. Vlastně jako pokud si to nepřiznáme, tak dál nějak jedeme v těch zajetých kolejích a v tom roztočeném kole a nemáme čas si nějak ani přiznat, že nějaký problém vůbec existuje, nebo že nějaký nepříjemný pocity cítíme a pak je teda nemůžeme ani napravit a nějak se na ně víc podívat. Navíc, čím víc to držíme v sobě, nějaký pocity, nějaký nepříjemný pocity, nějakou frustraci nebo nespokojenost, tak ono se to potom má tendenci projevit někde jinde. Třeba v tom, jak se ten den chováme. Jo? A to všichni známe. Ráno se špatně zbudíme, máme špatný den, ale vlastně nějak jedeme v tom, co jsme si ten den naplánovali. Třeba to ani nezdílíme s tím svým dítětem, ale pak jsme vlastně ten den fakt nějaký podrážděný, jsme méně trpěliví. A přijde mi nějak hezký takový to uvědomění, že si přiznám, že hele, teď bych fakt nejradši od všeho utekla na konec světa, všechno tady nechala, takže to fakt ještě nevnímám jako konec světa. To, co mi přijde mnohem vážnější, tak čekat do chvíle, kdy uteču doopravdy. Jo? Kdy nějak už nevidím jinou možnou cestu, než tohleto udělat. To pak fakt může znamenat konec nějakého zdravého života. No, jak to udělat? To je těžký, ale taková jako dobrá věc, co myslím, že může udělat každá z nás, klidně rovnou dneska večer, zkusit si každý večer sednout, ať už sama, nebo třeba se svým partnerem, nebo s kamarádkou se zavolat, to je jedno. A nebo třeba i s dítětem při uspávání. To je taková hezká věc před spaním se zrekapitulovat ten den, jak jsem se měla, co jsem zažila a třeba co bych další den potřebovala jinak, nebo jak bych to chtěla zítra mít, na co se cítím. Tak dávat si nějaký takovýhle, já tomu říkám jako sedánek nebo randíčko sama se sebou a nějak vlastně se vrátit k tomu, co se za ten den stalo a dělo a v čem jak bylo. Možná si taky nějak uvědomit co jsou moje zvládací mechanismy. Co mi pomáhá v tom, když zrovna ten den není dobře. Mi není dobře, nebo ať už ten den, nebo všeobecně v tom období. Ať už to jsou nějaký jako takový malý kotvy, můžeme říct, ať už je to jako dobrý kafe, když si ten den dám, nebo dám si ten den spolu sama těch 10 minut, dám si něco dobrýho k jídlu, nebo se zauklízím, někomu to fakt funguje, zacvičím si, nebo se zavolám s tou kámoškou. Ale je dobrý nějak si uvědomit, že pokud pak jsem přetížená dlouho, tak ani tyhle ty zvládací mechanismy a tyhle ty dobrý zdroje nemusí fungovat nekonečně. Můžou přestat fungovat. A to už potom sebou může nést i nějaký větší následky, jak jsem mluvila. Můžou přijít fakt nějaký buď somatizace, nebo úzkosti, potažmo deprese. No, nezapomínejte na sebe. Někdy
když se mamince narodí to dítě, tak má tendenci vzdát se nějakých svých oblíbených aktivit. V takový té domněnce toho, že to s dětma přece stejně nejde. A možná už ty maminky nebyly předtím zvyklí o sebe nějak s láskou pečovat a teď už to vůbec nejde. To znamená, že přestala jste chodit pravidelně na masáž, pravidelně cvičit, ke kadeřnici, nebo jste byla zvyklá chodit do sauny a teďko prostě máte pocit, že to nejde, nebo se vám nechce řešit hlídání, nebo tam není možný vzít dítě sebou. Ale fakt bych zkusila najít nějaký kompromis, jo? Můžu někoho požádat o pomoc. Fakt nemůže aspoň na chvilku kamarádka pohlídat. Dneska už taky hodně aktivit je nějak jako baby friendly, jo? Sice to třeba není úplně vončo, to, co byste si představovali, ale už jde jít na jogu s dítětem, nebo tam je někdo vedle, kdo se o ty děti zatím stará. Dá se dneska jít do kina s dětma, jo? Mají to ty kina uspůsobený, že fakt jsou třeba víc potichu, je to fakt vytvořený ten prostor jen pro mámy s dětma a tak dále. Ale je proto samozřejmě potřeba vystoupit nějak z komfortní zóny, zkusit to. Jo, pak tam jsou takový ty představy, no jo, ale tak to dítě to nevydrží, jaký to bude, nebude to stres. To všechno se může stát, ale určitě to stojí za to zkusit. Jestli vám to má nějak udělat dobře, tak proč ne? Jo, to znamená zkusit se zamyslet nad tím, jak to udělat, a ne proč to neudělat. Jo. Pak tady mám takovou poznámku, neobětujte se. Jo, pak nám chybí trpělivost, jsme podrážděný, unavený a náš pohár je prázdnej. A mně přijde tady hezká taková ta představa toho poháru, když budete mít sama chvilku se sebou někdy, anebo dá se to dělat i třeba už se staršíma trošku dětma, tak nakreslit si takovou vázu nebo pohár a na jednu stranu si napsat vlastně co mě dělá dobře. Čím ten pohár svůj jsem byla zvyklá nebo jsem zvyklá plnit. Jo? Tak jako co mě zdrojuje, co mě dobře zdrojuje, to je to slovo, co jsem hledala. Takže možná si třeba fakt i sama sebe zeptat, hele, čím jsem ho plnila dřív, co mě bavilo, nebo co mě baví, co mě vždycky udělalo šťastnou, co mi vždycky pomohlo. To si zkusit napsat na jednu stranu toho poháru, nebo té vázy, a na druhou stranu si zkusit napsat, co mi naopak tu energii bere. Ne, co mi ji dává, ale co, potažmo kdo mi ji bere. A fakt zkusit potom hledat nějaký dobrý balans toho, aby ten pohár, aby se úplně nevyprázdnil. Abyste byla nějak dobře zazdrojovaná a pak tam mohla nějak dobře bejt. Někdy od maminek slyším takový to, na mě nezáleží, já chci hlavně, aby ty děti byly spokojený. Takže to pak vypadá tak, že například bych ten den potřebovala se připravovat tady na přednášku, nebo na kterou další den mám, ale vlastně udělám ten program tak, aby to bylo dobrý pro to dítě, protože to přece potřebuje ten dobrý program a to potřebuje přece každý den jít ven. A já pak nejsem přítomná, protože stejně přemýšlím nad tím, jak to udělám, jestli jsem dostatečně na to připravená, jestli bych si ještě neměla něco přečíst. A fakt nejsem v té situaci přítomná. A to dítě to samozřejmě pozná. Takže pak není spokojený ani to dítě. Je to takový koloběh dohromady. Jo? Nehledě na to, že pokud nějak to dítě uvidí, že já jsem schopná si ty zdroje zajistit a pak to vede k nějaký mojí spokojenosti, tak takhle se to učí i to dítě. Jo? To znamená, že pokud nějak si dovolím ten svůj pohár udržovat plnej, tak pak jsem schopná nějak dobře v těch situacích s těma dětma bejt, dát mu nějak plnou přítomnost a oni jsou pak samozřejmě ochotní s náma spolupracovat. A to je nějaký častý téma v těch terapiích vlastně, nějak být schopná si uspokojit ty svoje potřeby a ptát se sebe, hele, co teďko fakt potřebuju, co bych chtěla, jak bych to mohla udělat. Je to těžký, ale fakt to stojí za to. Myslím, že to dokáže udělat dobrou službu. A myslím, že je dobrý taky nějak v tom vnímat svoje tělo. Svoje tělo, který fakt si myslím, že je často moudřejší než třeba naše mysl.
A my to tělo jsme zvyklí často nějak přehlížet nebo umlčovat. Když nás něco bolí, tak si dáme i Balgin. Když jsme unavení, tak si dáme dvojitý to kafe. No a potom jsme často nemocní a já chápu, že s dětma není úplně možnost si to vyležet tak jako dřív, ale ono se to potom fakt takhle nasčítává a projevuje se to. A možná máme taky takový ty pocity, že všechno musím udělat já, že to vlastně neudělá někdo za mě, nebo neudělá to tak dobře jako já. Tak to už jsem říkala. Fakt jako si vždycky sebe zeptat, hele, je fakt nezbytný, abych tohle udělala? Co by se stalo, kdybych tam třeba nešla, nebo bych to přesunula? Pochopí to ty lidi, se kterými jsem domluvená, i když by to bylo třeba na poslední chvíli. Jako taková ta situace, kdy odpoledne má přijít návštěva, má přijít máma nebo tchýně a já si na sebe ušiju ten bič toho, že teda upeču tu bábovku. A teď se fakt špatně vyspím, měli jsme špatnou noc, jsem nevyspala a já jdu pít tu bábovku a ještě odpoledne chci být příjemná na tu návštěvu, ale vlastně ve výsledku nemůžu tu bábovku jít koupit, nebo nemůžu jít koupit nějaký koláč vedle do pekařství a odpoledne poprosit mámu nebo tchýni, jestli by třeba nevzala moje dítě ven, že bych si potřebovala chvilku dát čas. Jo, a je to fakt o nějaké schopnosti říct si o tu pomoc. A já bych tady chtěla nějak ještě apelovat na ten spánek, protože rozhodně stojí za to ho tam zařadit. Že už to není o tom, že to dospíte o víkendu, jak to šlo dřív, ale fakt v 60. letech dělali takový zajímavý experiment o tom, že už po 24 hodinách, kdy člověk nespí, tak fakt dochází k narušení celkové imunity. Člověk podrážděný, přecitlivělej a absolutně to narušuje fakt i naše myšlení. Po 11 dnech, kdy člověk už dostatečně dobře nespí, tak fakt to ovlivňuje naše myšlení a celý náš systém. Je to často téma v terapii a protože ta únava vlastně nás fakt dokáže ozbrojit úplně spolehlivě. Úplně všechny. To je fakt nám všem absolutně stejný. Protože v té únavě, co se děje, takže všechno to, v čem máme pocit, že už jsme byli dobrý, že už jsme nějak zvládali dobře, tak všechny tyhle ty naše obrany, když si to představíte jako nějakou dobře vystavěnou zeď kolem sebe, tak ta únava ji absolutně zboří. Jsme fakt úplně ozbrojení, úplně nahý před tím světem, bez těch našich dobrých zdrojů. Jasně, teď jako čerství maminky si asi říkají jasně, jak to mám dělat, když to miminko celou noc pláče. Je dobrý si nějak uvědomit, že po tom porodu a do 6. měsíce nám fakt ty hormony hodně pomůžou. Oni potom v 6., 7., kdo má štěstí, tak v 8. měsíci nějak zase klesají, ale tak to je nějak dobrý taky myslet na to, že často v tom 8. měsíci, nebo je to fakt taková nějaká první kritická doba, když pomineme fakt to 6 nedělí, kdy nějak na nás třeba ten nedostatek spánku hodně dolejhá. Tak, to se mi moc líbí. Nebýt dokonalá, ale stačí být dost dobrá. Jo, tak jak jsme o tom mluvili, máte třeba na každý den nějaký plány, co všechno chcete stihnout a pak večer zjistíte, že jste polovinu z toho nezvládla. Nedávejte si to za vinu. Jo, zkuste se ocenit za to, co všechno jste ten den zvládla. Naopak. Zkuste si příště nedat tolik těch úkolů. Zkuste si říct o pomoc. Určit si nějak priority, co fakt je potřeba teď udělat a co naopak může počkat. Je dobrý si tady uvědomit, že těm dětem fakt často stačí mnohem míň, než si myslíme. A taky mnohem míň než nám. Jo? My máme představu toho ideálního dne, toho super dětského koutku, za kterým musíme jet hodinu, nebo toho skvělého výletu, kam půjdeme. Ale potom ten den, kdy máme volno a vezmeme to dítě jenom tady na hřiště za barák a tam si hrajeme s kamínkama a přesypáváme ho z hrnečku do kelímku, tak vlastně je to hrozná pohoda a fakt věřím, že si často ty děti tohle to užijou mnohem víc, než když jsou potom přehlcený věcma, které se dějou a vy jste z toho potom taky unavená.
Já se tady ještě jednou vrátím k té knížce Dost dobří rodiče, kde vlastně oni mluví o tom, že děti musí zažít chyby a nedostatky svých rodičů. Že vlastně jediný to je, může nějak dostatečně dobře připravit na to, že život je náročný ve vnějším světě. A pro ty, co to nemáte před sebou, tak já bych to fakt přečetla. Oni říkají, že hlavně díky tomu, že rodiče byli nedokonalí a dělali chyby, ale měli taky spoustu dobrých vlastností a mnoho věcí dělali dobře, tak můžou děti v dospělosti přijmout sami sebe jako dospělí se všemi svými vlastnostmi. Být nedokonale, ale nějak celistvě. A to je pro život hodně důležitý. To znamená, jak si přiznat, že jasně, nějaké chyby určitě udělám, všichni je děláme, ale právě tyhle ty starosti nebo tyhle ty problémy, které každodenně řešíme, tak jsou fakt nezbytnou součástí toho každodenního života každého z nás. Děti potřebují, aby jsme byli opravdoví. Aby potom nebyli fakt nějaký jako velmi přísní sami na sebe. Ve chvíli, kdy přiznáme svoji únavu nebo špatnou náladu, tak je to v pořádku. Je to v pořádku proto, aby i oni jednou mohli nějak být autentický s tím, jak jim zrovna je. Nehledě na to, že když to nepřiznáme, tak oni to stejně poznají. A potom vlastně je to nějak náročný pro nás všechny. Potom je to taky nějaká otázka našich hranic. Je dobré nějak si uvědomit, že fakt největším odborníkem na vaše dítě jste stejně vy sami. Vy s ním trávíte nejvíc času, vy ho znáte nejlíp, vy sami víte, co ono potřebuje a proč vy jste se rozhodla nekojit nebo kojit, nebo proč ho máte v šátku a ne v kočárku nebo naopak. A byť to třeba ostatní myslí dobře, tak někdy vám dávají takový ty nevyžádaný rady. Jo, zkuste svoje okolí někdy poprosit, aby nějak respektovali to, jak to děláte. S respektem i k ním, jo. Poděkujte jim, že si vážíte jejich pomoci a že si určitě o radu řeknete, až ji budete potřebovat vy sami. Nějak vlastně ve snaze zavděčit se tomu svýmu okolí, tak nepotlačovat sami sebe. Nedržet se za každou cenu té roli, té dokonalý mámy. A možná třeba fakt vysvětlit tomu svýmu okolí, hele, já nevím, kdy přesně v kolik budu muset dorazit. Já prostě počkám, jak to bude a podle toho ti dám vědět. Jo? Snažte se udělat to fakt co nejlíp pro vás a pro vaše dítě. Já chápu, že někdy to třeba nejde, jo, máme být u doktora v 9, jasně, ale když to zrovna jde a jde to udělat nějak líp pro to, aby vám v tom bylo dohromady dobře, tak si myslím, že to fakt udělá dobrou službu z dlouhodobého hlediska. Ať už pro ten celý den, nebo když to takhle budete dělat pravidelně, tak se vám to fakt vrátí. No a pak je takový to veliký, nekonečný téma hranice s dítětem. No, tak do toho bych tady úplně nerada jako zabředávala, ale pár poznámek bych si k tomu řekla. Mně přijde vlastně dobrý si nějak říct, že, nebo aspoň já zastávám ten názor, že děti potřebují hranice, ale potřebují láskyplný hranice, ne nějaký, kam můžou narážet. A je to vlastně fakt pro ty děti přirozený, proto aby se cítili bezpečně. Protože ty děti nejdřív jsou v děloze, jo, kde mají velmi bezpečné a měkké hranice, proto je pak valíme do zavinovačky, pak je chováme, máme je v náručí a až potom postupně tu náruč otvíráme. Otvíráme ji tak pomalu, nebo tak rychle, aby se děti cítily bezpečně. A ve chvíli, kdy nepůjdeme nějak za svoje hranice, za to, co pro nás není OK, tak o to je i menší pravděpodobnost, že nám přetečou nervy, nebo že pak budu naštvaná, nebo budu třeba chtít to své dítě uhodit. Jo. To je nějaká známka toho, že moje hranice byly překročeny. Takže jak hranice pro to dítě, tak ale i moje hranice. Myslet na to, že tam opravdu máme každá ta strana ty svoje potřeby. No, tak ono to zní hrozně pěkně, ale taky není úplně jednoduchý to udělat. Ale o čem se vlastně často bavíme, co se týče výchovy. A je tady potom moc hezká knížka, tato možná ji někteří znáte, jmenuje se Výchova bez poražených, tak z toho jsem taky nějak čerpala. Tak nějak myslet na to, že pokud to dítě dělá něco, co se vám nelíbí, nebo co neschvalujete, tak fakt nečekejte, až to udělá znova. Jo, takový to, ještě jednou to udělá a já už na něj vylítnu, tak ono to dítě určitě udělá. Jo, a
tak možná nečekat a fakt mu jasně popište, proč nechcete, aby tohle to dělalo. Jak by to mohlo udělat jinak. Zkusit se snažit s těma dětma komunikovat a poslouchat je, i třeba ve chvíli, kdy je to pro nás náročný. A zase, když zrovna nemám kapacitu nebo fakt čas, tak nejít za tu svoji hranici toho nějak se obětovat a vydržet to, protože v tu chvíli tam zase nejsme přítomní, ale nabídnout jiný čas. Jo, vysvětlit, hele, já teďko potřebuju ještě 10 minut to tady dodělat, ale potom si vyslechnu, co mi chci říct. Nebo si třeba večer fakt uděláme před spaním nějakou tu rekapitulaci dne, kde vlastně to dítě dostane prostor nějak sdílet, co zrovna chce. A pak se snažit taky být s těma dětma nějak v tom svém sdělení jasný, srozumitelný a konzistentní taky v tom, co po něm chceme, jo, aby to dítě nějak vlastně netápalo v tom, od čeho se to odvíjí. Takový to, že jeden den chci, aby to dítě dojedlo ten oběd a druhý den ho nechci. Nebo jeden den dám ten dezert až potom, co to celé jídlo dojí, ale další den to tak vlastně nepožaduju. Potom, jak se v tom to dítě má vlastně taky vyznat. A je dobrý se nějak vlastně, to jsou takové hrozně zajímavé situace, že někdy někdy to potom dítěti chci a někdy ne. A fakt se v tu chvíli vždycky zamyslet a zastavit se a říct si, hele, proč tohle to po něm teďko chci? Jo? Co se to se mnou děje? Proč teďko zrovna chci, aby se oblíklo samo, když jindy jsem ochotná mu pomoct? O čem to teďko je? Často najdeme dost zajímavé odpovědi. A pak si taky uvědomit, že někdy ale domluva nestačí a fakt není potřeba se domlouvat s dětma za každou cenu. Vždycky, jo? Myslím, že není třeba potřeba 5krát vysvětlovat, že je potřeba si umýt zuby, vyčistit si zuby, zatímco ostatní už jsou dávno na výletě a já trávím čas tímhle. Nebo pak jsou samozřejmě takové ty chvíle, kdy se to dítě chystá spálit o troubu nebo se chystá běhnout do silnice, tak pak je fakt potřeba mu dát fakt fyzicky tu hranici toho, hele, to ne, zastavit ho fyzicky, tam ty slova nestačí. A fakt jako není potřeba se v tu chvíli nějak domlouvat nebo ne. Když to dítě za váma přijde s tím, že se nějak cítí a něco ho trápí, tak zkuste ho vyslechnout, můžete ho to zkusit nějak společně vyřešit a nějak to vlastně nehodnotit, to, jestli má právo se takhle cítit nebo nemá. Jo, takový ty zkratky toho, hele, teď se vlastně nic neděje, teď není potřeba být vystresovaný. Zkuste si nějak sami sebe vlastně představit v té situaci, co já potřebuju, když se mi něco takového děje, co mi pomůže a co ne. Tady v té knížce Výchova bez poražených tak říkají takovou moc hezkou věc o tom, že zkuste rozlišovat, co je a co není váš problém. Tam takový příklad, že desetiletý dítě, si ráno vzpomene na to, že zapomnělo udělat domácí úkol. A teď teda já nechám ty přípravy snídaně, místo toho, abych připravovala to druhé dítě, tak teda jdeme řešit domácí úkol, v nejkrajnějším případě ho za něj napíšu, ale on to vlastně není úplně můj problém. To dítě už je dostatečně starý na to, aby přijmulo tu svoji zodpovědnost a je to nějaký problém na straně dítěte, který klidně můžeme nechat na něm, aby si to vyřešilo a nějak se popasovalo s tím, že zkrátka zapomnělo na domácí úkol. A je to fakt nějaký jiný, když je ten problém na vaší straně. Přišla jste z práce a potřebujete 10 minut pro sebe na vypití si kafe, abyste nějak mohla dobře načerpat a vedle vás leze vám to vaše dítě po hlavě, skáče tam, pouští si hlasitě hudbu, tak to je problém na vaší straně, který v tu chvíli potřebujete nějak vyřešit. To už je vlastně takový dobrý, myslím, že to vyřeší spoustu situací, které zjistíme, že vlastně vůbec nemusíme v tu chvíli řešit. Pak je dobrý taky nějak si připomínat, že je v pořádku, že je někdo naštvaný, ale není v pořádku říkat si ošklivý věci nebo si vzájemně ubližovat. To je takový to, co se týká hodně těch dětí v tom prvním vzdoru. A taky pokud chceme, aby naše dítě slyšelo naše ne, tak se taky musíme snažit slyšet i my to jeho ne, když říká. No, choďte mezi lidi. Když máte možnost, jděte.
Jo, zajděte si s kámoškou do kavárny, do divadla, tak jak jste byla zvyklá dřív. Pokud máte starší děti, je úplně v pohodě jet někam na víkend, myslet na ty vztahy, že je potřeba o ně pečovat. Já to vždycky přirovnávám ke květinám. Když zalijete kytku jednou za měsíc, tak se jí taky nedaří dobře. A s těma vztahama je to úplně stejný. A tady myslím, že tohle je hodně důležitý fakt si v tuhle chvíli říct o pomoc, protože tady je důležitá podpora, nebejt na to sama, fakt přemýšlet o svých zdrojích podpory a o tom, kdo mi může pomoct, kdo může na chvilku ty děti pohlídat. Nehledě na to, že v dnešní době už fakt jsou jesle, soukromí školky, paní na hlídání, jo, fakt u těch starších dětí nebo u ročního dvouletého dítěte fakt není potřeba, abyste s tím dítětem byla 24 hodin denně 7 dní v týdnu. Je to úplně v pohodě a pokud budete v pohodě vy, tak pak ten čas s tím dítětem bude mnohem kvalitnější. Myslím, že takový to uvědomění, že říct si o pomoc není známka selhání, ale naopak je to nějaký dobrý krok k tomu, aby to všechno zase mohlo třeba líp fungovat. Jo, dneska už fakt víme, že není potřeba, aby s dvouletým dítětem byla neustále jenom a jenom maminka. Že je dobrý, pokud to dítě má možnost trávit i čas s někým jiným, v přítomnosti jiný blízké osoby, s tatínkem, nějaký další děti. A co bych tady fakt chtěla připomenout, taky vaše partnerství, vaše manželství. Protože často se fakt děje, jak už jsem říkala, že po narození těch prvních nebo i druhých dětí spolu rodiče nestráví ani jedinou noc třeba bez těch dětí. Jo, ale přijde mi dobrý si uvědomit, že pokud to dítě vidí, že ty rodiče jsou nějaká stabilní a primární jednotka, že nejdřív fakt byli oni dva, tak pokud tohle to dítě má možnost vnímat, tak se cítí bezpečně. Uvolněně a dává jim to nějaký dobrý předpoklad do budoucna i pro jejich vlastní vztahy. Tak. Umění se omluvit. No, tak je jasný, že každá z nás někdy prostě vybouchne a už toho je fakt moc a fakt na tom není nic špatného, pokud si to přiznáme, že jsme to nějak přehnali, jsme schopni se omluvit. A je jasný, že každý se jednou za čas nezachováme dobře. Ale tím, že to budeme dělat, tak fakt to předáváme i těm dětem, že oni budou potom schopní to dělat. A je dobrý hledat nějaký způsoby, co nám vlastně pomáhá. Jo? Dejte si pauzu, třeba i uprostřed věty, kterou fakt nechcete říct. Třeba radši odejděte. Jo? Odejděte, jděte na chvilku na balkon, abyste fakt neříkali třeba věci, které zrovna říct nechcete. A možná to nepůjde hned, to je úplně v pohodě, ale je dobrý pak třeba i tomu dítěti a svému partnerovi vysvětlit, co se to s váma děje. Pojmenovat to, že hele, teď jsem byla fakt naštvaná z toho důvodu. To je v pohodě. A myslím, že je důležité tady myslet na to, že je úplně jedno, jestli vašemu dítěti je rok, 5 nebo 15. A takový ten předpoklad toho, že on mi stejně ještě nerozumí, teď je mu rok, teď mi ani neodpoví. To tak není. To dítě vám fakt rozumí a vnímá to. Tak tohle to je dobrý mít na paměti. Fakt tím pomáháme rozpoznat i to, co se děje s nimi. Díky tomu, že my budeme pojmenovávat ty svoje emoce, nebo ty emoce u toho dítěte, který vidíme, tak takhle se to ty děti učí. A jednou pak přijdou za váma zasdílet, co se teda zrovna děje jim samotným. Trpělivost. Trpělivost je věc, kterou se všichni učíme, která je v tom mateřství fakt stěžejní a která se někdy fakt těžko hledá, protože jsou ty dny, kdy je to pro všechny hrozně náročný, všechno je problém, to, co včera šlo, tak dneska nejde. Tak, všichni takový dny známe. Ale je dobrý si nějak vlastně říct, co mi tu trpělivost sytí a co naopak.
Jo? A když vlastně určitě všichni znáte takové ty situace, kdy když v tu chvíli křičíte nebo na to dítě nějak tlačíte, tak ono to stejně nepomůže. Protože dohromady dítě se zlobí a vzteká, něco se mu nelíbí a pláče a vy na něj ještě do toho zakřičíte a teď se ty emoce akorát sčítají, tím se zesilují a jsou větší a větší a nikomu to nepomáhá vlastně, ani tomu dítěti, ani vám. Jo? Zkuste si vzpomenout na sebe, když jste naštvaný, nebo když jste byli třeba dítě, co v tu chvíli potřebujete, nebo co jste potřebovali. Myslím, že je dobrý si tady říct nějak, nebrat si to osobně. Jo? To, co se často děje v těchto chvílích, kdy máme nějaký hodně silný reakce na to, když třeba to naše miminko nebo potom už větší dítě se vzteká a zlobí, tak někdy se děje to, že ta naše silná reakce, to, že nás to fakt rozhodí, možná není reakce na tu danou situaci konkrétně s tím dítětem, ale je to naše reakce na něco starého. A to často řešíme v terapii, že oni ty děti mají takovou super schopnost nám ukazovat nějaký ty vlastní zraněné místa a že se nějak vyplavují na povrch ty naše strachy a vzteky, nebo to, co jsme zažívali my, když jsme byli malí. Fakt se to v tu chvíli nehodí, ale děje se to. A mám pocit, že úkolem každého toho rodiče, aby to nějak nepředával dál, to, co třeba se dělo jemu a nelíbilo se mu to, tak to máme za úkol nějak prozkoumat ty vlastní rány a jizvy. Tak to můžeme brát i jako nějaký dobrý takový ukazatel, kde ty zranění hledat. Že nám ty děti nějak můžou pomoct to zahojit. A teď jo, když se pak jako něco takového děje a my jsme plní toho vzteku a jsme naštvaný, tak zkuste hledat, co vám pomáhá. Někdo se potřebuje fakt vykřičet, tak jděte vedle a řekněte si to tam. Někdo se potřebuje vyplakat, někdo o tom potřebuje s někým mluvit, nebo si to napsat. Zkuste fakt hledat, co vám dělá dobře. Zkuste najít někoho, kdo vás vyslechne a nebude to nějak soudit, když se mu svěříte s tím, že jste fakt to své dítě chtěli uhodit, nebo že se to stalo. Tak někdo, kdo vám nebude dávat rady a nebude se nad tím nějak pohoršovat. Jo? A někdy to prostě jenom nechte bejt. Jo? Jsou fakt dny, které jsou nějaký náročnější a možná zatím nestojí ani žádný nějaký vaše věci z minula, ale prostě jenom jste unavená nebo jste neměla čas se najíst. Tak to prostě je. Každá máme takovýhle dny a mají takovýhle dny i ty naše děti. Přijde moc hezký. Takový to, že děti se fakt naučí to, co žijou. To znamená, že jestli jim budete naslouchat, budete si všichni říkat, když něco budete po nich potřebovat, hele prosím, mohla bych tě poprosit, pak mu poděkujete, nebo když se něco nepovede tak, jak jste chtěli, když se omluvíte, tak myslím, že pak můžete být úplně v klidu, můžete ty děti nechat vyrůst a ono to nějak přijde samo. Blížíme se pomaličku ke konci. Já jsem tady dala nějaký takový ještě trošku shrnutí, aby jsme si fakt každá připomínali, že jsem dobrá máma. Někdy se na sebe dívám zkresleně a kriticky, ale fakt se vždycky to snažím udělat nejlíp tak, jak zrovna můžu. Jo? Uvědomit si, že ten život fakt přináší i ty těžké okamžiky, i ty hezký. A umět nějak z těch hezkých chvil čerpat. Někdy přijde hezký si vlastně, když zažijete nějaký hezký den s těma dětma, tak si to třeba zapsat. Pak se k tomu vrátit. Třeba i společně se k tomu vrátit. Abyste z toho mohli nějak čerpat potom do budoucna. Nějak nepřemýšlet nad tou svojí mateřskou rolí, jako nad nějakou soutěží, nesrovnávat se s někým, kdo podle mě to mateřství zvládá skvěle a výborně. To fakt nám neslouží dobře. Zkuste přemýšlet naopak nad tím, co je pro vás podpůrný. Zkuste myslet na tu plnou vázu nebo na ten pohár. Jo, co vám dělá dobře a co jsou dobrý zdroje a co naopak. Když je toho na vás moc, řekněte si o pomoc. A teď mi přijde dobrý fakt sledovat, neumím si o tu pomoc říct, proč si o ní neumím říct, co mi v tom brání. Jo? Jak to, že jsem se nenaučila říkat si o pomoc. Častý téma v terapii. Moc dobrý se na to podívat.
Pak taky myslet na to, na takovou tu hezkou větu, hele, je to jenom období. A ono to tak fakt je. A možná nejenom období, ale i to, co je dneska, zítra to bude jinak. A že to, co se fakt nějak v tom mateřství děje první rok, dva, takže ono to zase na té intenzitě začne ubírat a začne se otvírat nějaký prostor pro to, co byste třeba z toho původního života chtěla mít zase zpátky a chtěla se k tomu vrátit. Taky mi přijde dobrý nějak nesrovnávat to, kdo má v rodině jakou roli. Kdo nějak víc zajišťuje třeba peníze, finance a kdo nějak víc pečuje o to vztahový zázemí. Co mi přijde hodnotnější a přínosnější, tak je ptát se na to, jak to chceme dělat dohromady. Než to přemýšlet nad tím, co je lepší, co je hodnotnější. To pak fakt vede ke sporu a vlastně to nemá dobrý řešení. Jo, dobrý je nad tím přemýšlet nějak tak, že tvoříme systém a já podporuji tebe, ty podporuješ mě a společně se soustředíme na to, co je pro nás jako pro rodinu důležitý a v čem vidíme smysl a jaký život vlastně dohromady chceme tvořit. No a teď už tady jenom takovouhle hezkou věc, kterou řekl David Winnicott, že děti nepotřebují dokonalí rodiče, že to, co fakt potřebují, je, aby jsme jim neubližovali, aby jsme jim nabídli obyčejnou lásku, oddanost, ochotu společně růst a napravovat chyby. A především otvírat srdce v okamžiku, kdy má tendenci se zavřít. Protože je moc hezký, u toho bych ráda dneska skončila. Ještě bych vám tady nasdílela nějaký zdroje, ze kterých jsem čerpala, který mi přijdou moc fajn a inspirativní. Ať už tady knížky, které jsem vypsala, nebo podcast 13 hříchů rodičovství, pokud radši posloucháte, než čtete. A taky nějaký zdroje, kde můžete hledat nějakou pomoc, pokud už na vás toho bude hodně a nevíte fakt kudy kam. A chtěla byste si o tom promluvit, nebo se nějak podívat na tu svoji situaci. Tak buď existuje portál Úsměv mámy, který se přímo zaměřují na nějakou krizovou intervenci rodičů, maminek především. Pokud byste hledali terapii a nevěděli byste, kam se podívat, kde hledat terapeuta pro sebe nebo pro své blízký, tak je www.terapie.cz, který moc hezky fungují s tím, že tam mají i takový filtr, kde si můžete zvolit, jestli chcete terapii online, offline, jestli chcete ženu, muže a tak dále. Tak to funguje moc hezky. Taková moje osobní rada, vybírejte podle toho, kdo je vám prostě na pohled sympatický. To mi přijde moc důležitý. Měla jsem tady taky svoje stránky, kdyby vás něco zajímalo, chtěli byste se třeba na něco zeptat, tak tady je taky možný mě kontaktovat. Tak, máme naplněný čas. Tak teď, co jsem dobře pochopila, tak je čas pro diskuzi. Tak předala slovo. Moc děkuji za pozornost, za to, že jste tady byli, že jste poslouchali. A ráda se pustím do diskuze. Takže určitě zúčastnění se mohou klidně přihlásit o slovo, ať už přes chat nebo přímo se mohou zeptat. A já využiju ještě chvilku, než případně padne nějaký dotaz. Já jsem se všimla, že pár účastníků se připojilo později, takže jsem do chatu teďka uvedla jenom adresu na webové stránky Kraje Vysočina, kde zveřejňujeme potom záznam rodináře. Takže kdyby pak si to někdo chtěl třeba ještě pustit od začátku, neviděl ten úvod, tak určitě na téhle adrese si myslím během příštího týdne bude uveřejněný záznam. Samozřejmě můžete doporučit i kamarádkám, známým, příbuzným, kdyby někdo měl zájem. Pro mě, Veroniko, takový hrozně příjemný pohlazení. Myslím si, že asi opravdu to uvědomění, že každá z nás funguje nejlíp, jak umí a že jsou určitě dobrý dny a špatný dny, že prostě asi k té výchově a k té roli mámy patří a nějakým způsobem se prostě snažit o to, aby jsme mysleli i na sebe, že je strašně důležitý. Někdy na to je času víc, někdy míň, ale vždycky si myslím, jak vy říkáte, že se dá udělat aspoň něco, aspoň maličko pro to, aby ten náš pocit a to naše třeba přetížení se dalo nějakým způsobem zredukovat. Takže, no,
Za mě určitě spoustu typů příjemných a myslím si takových vlastně, když to řeknu, jednoduchých na to, jakým způsobem pomaličku a malinkými krůčky na tom případně pracovat. Já ještě jenom navážu na to, vy jste na závěr vlastně ukazovala nějaké odkazy na ty možné služby, kdy opravdu se to třeba nedaří mamince nebo neví si rady. Já na příští pololetí určitě plánuju i nějaký rodinář tady ve spolupráci s naším intervenčním centrem, protože si myslím, že opravdu se každý z nás může dostat do té situace, kdy, jak vy už jste říkala, že prostě držíme a najednou to přijde už do něčeho, kdy vlastně už nejsme schopni sami s tím něco udělat a sami si říct, tak já si teď ulevím nebo něco udělám. Takže v příštím pololetí určitě chystám i to, jakým způsobem vlastně pak pracovat v těch chvílích, kdy už cítíme, že to nezvládneme. Budu určitě ráda, když budu moct ještě účastníky, než se rozloučíme, pozvat na náš další rodinář, který zase bude úplně z trošku jiného soudku a ten se bude konat 20. června a bude to rodinář, který bude zaměřený na kyberkriminalitu, protože v tom online prostředí, ať už na internetu nebo na sociálních sítích se pohybujeme jak my jako rodiče, tak ale i naše děti. Takže jsme vybrali lektora, který by nám vlastně během rodináře řekl, jaké nejběžnější případy podvodů nás mohou v tom online prostředí potkat a případně samozřejmě, když už se něco takového stane, co dělat. Takže to je pozvánka na 20. června, já ji pak určitě zase budu sdílet na e-mailové adresy. Nabízím i možnost na webových stránkách Kraje Vysočina, je na mě i e-mailová adresa, já pravidelně posílám informace, co se týče z Kraje Vysočina v oblasti té rodinné a seniorské politiky, takže kdyby někdo chtěl získávat další informace, tak klidně mi může napsat, já ho připojím do své skupiny fanoušků té rodinné a seniorské politiky a pak průběžně může dostávat vlastně informace od nás. Já koukám do chatu, v chatu máme jenom v podstatě takové poděkování, děkuju, moc krásné povídání. Zeptám se ještě naposledy z připojených lidí, má někdo nějaký dotaz? Tak vypadá to, že ne. Takže já bych vám, Veroniko, strašně moc poděkovala, že jste tady s náma byla a vlastně nám dala takové rady a tipy, jak být dobrá máma. Vám, účastníkům, poděkuji také. Jsem ráda, že jsme se zase slyšeli a pevně doufám, že se uvidíme a uslyšíme v některým z příštích rodinářů. Takže vám popřeji hezký zbytek večera a mějte se moc hezky. Děkuji, nashledanou. Já taky děkuju, mějte se pěkně. Nashledanou. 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 Nashledanou.